Čau, já jsem Richard ze Slevomatu a právě důkladně testuju Farmapark Sobě Hrdy. Co ve Farmaparku najdete? Mají tady přes 60 druhů zvířat, spousta hřišť, trampolíny, lanový park nebo třeba tubing. Já jsem si třeba nejvíc užil ty trampolíny. Farmapark má rozlohu 250 000 metrů čtverečních a pořád se vylepšuje a pořád se tady dostavují nové věci. Děti si tady můžou svést třeba na poníkovi, na vláčku nebo na traktůrku. Dospělí asi úplně ne, ale za to můžou s dětmi opékat buřty. Velkou výhodou je, že nemusíte dělat vůbec žádnou rezervaci a že vstupenka je vždycky na celý den. A věřte mi, že ten den se tady dá strávit úplně hravě. Doufám, že na mě neflusne. Tohle je místo, kde se nemusíte bát ani deště, protože tady mají kryté, vyhřívané, velké, krásné dětské hřiště. Přes zimu tady probíhají víkendové akce s názvem Se skřítky a elfy ve Farmaparku. Takže kromě zvířátek se zde pohybují ještě živé pohádkové bytosti. Děkujeme za sledování. Náš kanál můžete odebírat tady v rohu nebo tamhle pod videem. Teď se ještě koukněte na tohle super video. No a jestli chcete zkusit nějaký podobný výlet, tak klikněte sem. Já mizím.